Takže vážení, mám pro vás ještě tady s panem Danem starou budovu ČKD, kde se dřív vyráběly tramvaje. Takže tam se momentálně zkusíme dostat. Máme tady opuštěné budovy ČKD. Jdeme se na to podívat. Je tam mříž? Je. Bylo zavoření. A tady jim dá nám mříž. Zkusíme obejít. Ale tamhle, jestli vidíte, tamhle je ten obrovský sklad. A máme tady, tak mám tady připravený na pojištění proti pořezání.cz. Oh, holy moly. Tak. No. Tamhle to Tamhle je další budova, kámo. Takže tady vidíte koleje. Tím, že to byl areál ČKD. A tady pokračujeme dále. A tady je to hustý. Vidíte to, co vidím já? Hoši. To je hodně hustý. Jsou tady určitě nějaký chodby. No nic, jdeme za Danem. Ten už tam leze na nějaká místa. Tamhle těma obrovskýma vratama. Tak kámo, víš, jak jsou tady ty šachty? To podle mě je celý, jak se tady vyráběly ty tramvaje, že? No. Tady jsou normálně tady ty velký šachty. A že to tady jde cítit jak v to. Jo, Jak- tady olej, kámo. jak kdyby tady olej. Něco dělalo. Yes. Takový zvláštní, Ale je to tady hustý. Máme tady největší kolo pro stylaře. BMX z dob minulých, kámo. Na rovném řídítka. Na rovný, kámo, BMX 20. Víš, co to je, kámo? To je největší trail mašina. Rozumíš tomu? Já třeba ne. No, dobrý, tak to tady zase necháme. Jsme si pohráli? Pičo. Takže pokračujeme. Viděl jsi Skibidi tohle? Kámo, tam je normálně skibidi toilety s oknem, viděl? Tam jsou, kámo, skibidi toilets. Skibidi sprchy, kámo. Skibidi shower. Tady máme zaměstnance. Asi se tady sprchovali zaměstnanci. Jako ty debile, to je nebolí. Ty vole tady jako hrozně. Je skibidi toilet. Nemáš, kámo. Máte vchod. Jaký jsi? Tady byla jenom Druhá. vytopíme do píči. Se jim tady snad vysedl, to už možná. Oh. Co hustý. Hele, nahá borka. Yes, kámo. Takže my teď půjdeme do druhé Mám budovy. plný místo. Půjdeme do druhé budovy. Mám plný. Už se nám krásně padá sluníčko dolů. A my se podíváme ještě do té druhé části, do druhé budovy. A tady je to hustý. Takže teď se zkusíme nějak. Hele. Ale, co pak nám to tady jde za páreček? Tady je to open. Takže můžeme jít sem. No, to je úplně není nic moc vidění, jak tak koukám. Skibidi, čo? Díra. Ale jsem tam spát, kámo. Tak bacha. To je tady? Bráníček, vole, vodečka. Bordel. Ty se jedou myďánky. Tak. Marný, zkoušet tam ty dveře, co jsou otevřený, viď?
To je marný, no. Takže tady máme druhou budovu, Tady je hned to chodí. která je hodně hustá. Ty kráso. Tady je schodiště dolů. To spodní patro. Čum? To spodní patro tady. Tady je vchod. Jdem tam mrknout. Čum, tady je skibidi toilet, kámo, prkínko. Skibidi toilet. To je prkínko, vole, píš. Tady hajzlo i. Mušle. Takže jsem si musel jsem si prohodit SD karty, že došlo místo a jdeme dál. Tady máme jakousi zeď jako vchod. Oh. Už to pokutou 5000 korun. Takže pro jistotu jdeme dovnitř. Budeme dělat, že jsme to přehlídli. Schody. Jo, vidím. To jsme zase zadáty, ne? Jo. Jo, tady je... Kde to jsme? Tady je to fakt jako hustý, jo. Tady jsme prostě v areálu ČKD, kde se dřív vyráběly tramvaje. A je to tady hustý. Tady podle mě bylo nějaký velení, kde oni prostě sledovali, jak to probíhá, ne? V té továrně. Že to tak vypadá. Ček je zmrt, tady je napsané. Máme okna. Tady máte pohled. Jdeme dolů. Takže jak vidíte, už jsme to prošli celý. A tohle bude asi všechno z Kolbenovy. Tady ze starých dílen ČKD. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud nemáte odběr, dejte odběr. A určitě sledujte jeho kanál v popisku. A kdybyste viděli nějaký dobrý urbexy, tak pište do komentářů. A já se s vámi zatím loučím. A čus.